Ahoj, mé jméno je Lí a já tě vítám u dnešního videa. V dnešním videu si zahrajeme Crafting and Building a jak vidíš, tak to bude takový skyblock a lucky bloky zároveň. Prostě lucky bloky ve skyblocku, já teda doufám, že to jsou lucky bloky, tak jdeme na to. Ok, tohle možná bude na 2 až 3 díly, uvidíme. Tam jsou lucky bloky a tamhle nevím co je. A tamhle, jakože to vypadá na nějaký portál. Já doufám, že to je portál do Endu. Když si otevřeme tuto čestku, vezmeme si všechny věci, které tam jsou. Co to je? LED, ok, mám tady LED. Přečíst? Sorry, ale anglicky moc neumím. Je, aha. Jasně, chápu. Dobrý. To takhle necháme tady. Všechno, co nepotřebujeme. Kostýmoučka, dobrá kostýmoučka. Budu nemít. Já tomu budu říkat prostě anglicky. Jakože, když vím, co to je. Zatím se tady dáme strom, dřevo. Si vezmeme. A doufejme, že to bude dobrý. Já nevím, jak nadlouho, ale vždycky, když tady jakože budu kopat, tak vám to prostě nebude. To prostě nebude ukázaný. Já doufám, že ty lucky bloky reálně budou fungovat. Protože to není v Minecraftu, ale je to v Crafting and Building. Počkej, tak já si teď vyrobím ještě crafták. No, crafting se asi vyrobím později, když vezmu tohle kvůli jedné věci. Dám sazenici z dubu, prostě si vezmeme saplinka. Dáme ho takhle sem. Necháme ho tam. A my si prostě teď vyrobíme ten, co potřebujeme. Potřebujeme mít jakože to dřevo, mega hodně dřeva. Crafting. Prostě pracovní stůl, prostě to je crafting table. Dáme tohle sem a máme to. Jenom si vezmeme tohle, takhle udělám tohle. Budeme mít takhle cestičku tam. Tak jdem na to. Já bych šla asi jen tady, takhle. Doufám, jako, že to bude, ty bloky budou stačit. Tak jo, doufujeme, že tam budeme. A tu cestičku, jak tam dostaneme, tak vám nemusím teď ukazovat. Zatím se vám ozval, že tam budu. Tak já jsem tady jakože takhle musela udělat tohleto. Strom jsem tam dala ten sapling, jsem ještě užila na to bone meal. A ještě jsem si vzala ten dirt kvůli tomu, že ty půl bloky nestačily. Ještě jsem tam dala ještě z Pavla jeden strom, to taky nestačilo. Takže to doufám, že jakože bude stačit. Mám 26 liny, ale to už by jakože mohlo stačit. Ok, bude noc. Tak my tam jenom dojdeme. A pak se vám ozval, že bude jakože den. Jo? Tak zatím čus. Tak jsme právě, už je den. A tady máme lucky block pickaxe. To mám doma lucky block. Mít jakože ten pickaxe. Co vezmeme? A jich mám, můžeme si říct, kolik chceme. Tak jo. A já si nejdřív vezmu jakože tohle. Si vezmu ten strom. Si budu brát. Schválně co z toho vypadne. Jej. Tak asi maximálně tam byly jenom 3 ty pickaxy. My si tady počkáme, než si vykopu ten strom. Dobrý. A jsme to měli asi ty půl bloky. A jsem zvědavá, jestli to budou fungovat, ale já doufám, že jo. Dobrý. Já nevím, odkud mám začít, protože jsem chtěla se teď. Chtěla bych si někde kuda. Hele, klíčka, teď to funguje. Já doufám, že to nebudou samý klíčky. Další lucky block. Jo, Underman, jo? Čau, kamo. Hej. Díky bohu, že jsem si dala jakože keep inventory. Jo, block of gold. Tady gold ale mě nějak udělal coś tam. Chci zabít Endermana. Já jsem si dala keep inventory, kdyby náhodou třeba přišel von a zabil mě. Takže asi tak. Já ho chci zabít, protože on je jakože mega dobrý ten. A máme Ender Pearl, to jsem právě chtěla. Jo,
všechno cokoliv, ale ne hlavně tyhle ty příšery. Čau. Chceš? No. Nice. Ne, Pavlka. To neuboží. Takže čau. Čau ti řeknu čau. No. Teďka odchází, koukám, než to zále kouká, jak se tady peru. Nevadí. Co to je? Prasátko. Nevadí, si řekl tady nechat. Co mě schodilo? Koukám, že jakože prším, nevadí. Počkej. Tak já jsem jakože dala, aby se to změnilo. A jdem se tam kouknout. No možná se... Jo. Tak jsem chtěla říct, jakože tam dojdem. Vezmeme ty lucky bloky. A doufám, já jsem ráda, jakože z toho Endermana mi spadlo to perlo. Teď s ní fakt nebudu házet, protože se to bude hodit. No, jakože, teď myslím, jakože jsem nějaká rychlá. To bylo mnohem lepší. Ale já jsem normálně rychle. Slívka na mě čeká, čau. Nezamárá, nic mi schodilo. 2 slívky, 1 prase. Prasátko potřebuje kámoše. Kámo, už na to. Kde to je? Ne, tyhle mi nepadají. Ale už na to. Tak asi tady nic. Musím další taky blok. Sněhu tak spadnul. Škoda. To dobře jsem mohl se snažit bojovat. Ale ne. Tak když tam padají ty. Mě to baví, když tam padají ty příšery. Čau, zombíku. Čau, jaké. Čau. Hlad, to mě nezajímá. Když jak umřu. Jo, další lucky blok dokonce, ok. Jako to další lucky blok. Tak, ne. Jsem tady, kde jsi? Kde? Uduju. No tam je nahoře, ale myslím. Čau, kamo. Čau. Jsem dělal bojovat, to jsem jako nějaký. Ne a ne. Já tak ukážu tohleto. Co? Mně se sešlo ty všechny věci, které jsem... Alespoň mám stringy. Což je dobré. Mně se to dá takhle věci sám. I ty lucky bloky. Ty lucky bloky se si mohla se tak dám. Aby to jakože měla méně místa. Neměla víc. Tak doufám, že to bude ještě nějaký lepší než tohle. No. Já tak nesnáším toho veliče. Dobrý, spadnu sám. Se páči. Ne, že bude, kdyby ten malý mrdě. To zemřel. Oni jsou tady 2. Oni jsou tady... Já tohle komentovat fakt nebudu. Budu kopat. Ok. Mám střep. Mám 3... Hej, ty mě nech být. To je asi tím nejlepší. Hlavně ten trident je nejlepší. A ta hlava. Pak to mám tohle. Destička krunýře. Myslím, že z tohle můžu udělat helmu. Co to je? Jo, vozík. To je sice hezky, ale nemám... Ok, umřeli jsme, nevadí. Kam on už to furt zabíjí? Písem jako, že zabila nejraději prý otrapa. To je spíš otrava, než otrapa. Komu jsem nejraději zabila, nebo... Já to komentovat nebudu. Fakt ne.
Vypadl ze světa. Já vím, že jsem vypadla ze světa, ale nemusíš mi to říkat. Doufám, že ti 2 odletí, ale asi tam budou furt. Já bych mě neradi zabila, ale jak? Jakože střílet neumím, meč nemám. Běžím, zakopnu a ležím. Počkej, co mi to spadlo? Hodně knížek. Prosím, mám tady někde enchant. No ta... Spadnul golem, ok. Komentovat nebudu. Ale máme totem. Když něco mě zabilo, já se tady v kodu dotěžím tohle. To jsem reálně nemyslela. No ok. Jo. Co to je? Já nevím, co mám dát pryč. Truhlu mám, to je super. Já si dám pryč krumpáč teď. Já vím, co jsem mohla udělat, tak se vezmu tohle. Všude. Jakože klávy jsem bylo 2. Takhle. A dám tam všechny věci, které mám u sebe. Jakože ty knížky tam dávám. Mám asi všechny barvy, jo. Ok, to se mi líbí. Tam pak dám ještě jakože ty krumpáče možná. Jakože tohle. A mám docela hodně. Tak co? Ok, je tma. A zatím ještě budu počkat, až bude den. Tak jo, tady už nic není, to nevadí, počkej, kam jsem, jo, tady jsem to dala. Mám jakože docela hodně barv, a ty knížky tam prostě, ale to je, že jakože přijde creeper. Já mám napad, já si vezmu tohleto, půjdu jakože tam. Mám nějaký místečko, jo, mám místečko, jak se vezmu. Ty 2 truhle nějaký, to je vezmu nějaký 2 truhle, půjdu na tom místo své. Kvůli tomu, že tady něco je, co to je, vaječko, že jo, nějaký. Ale vejce, normální vejce, ok. A jdem tam. Já go skočím. Dobře, nepřišla jsem o věci, nevadí. Teda, já jsem ráda, že jsem o mě nepřišla. Tak, ty 2 truhly si dám jakože jablo sem. První díle už máme věci, jak nevím co. Teda první díl, takhle ne první den. Nejdřív tam asi dám jakože ty barvy, Těch barev mám asi všechny skoro. Nemám všechny barvy, asi jo, asi všechny to jsou. Takhle, tak to. Máme i semínka. Což je dobrý. Mám tohle. Tento tam dám toto. Já tam dám prostě jakože všechny, ale dokonce srdce moře. Luk si nechám u sebe. Pro jistotu. Sice střílet neumím. A nevadí. To se možná naučím. Možná, ale nevím to jistě. Ty boky tam dám, já tam dám asi všechno. Aha, já mám 2 tridenty, se to všimláš teď? OK. Tak tohle se mi jakože líbí, že mám 2 tridenty. A zkusíme, jo. Vezmu si pickaxe, to potřebuju právě. Ty laky bloky, doufám, že už odešly ti 2. Hele, až na to, že tam je furt golem. Golem tam furt je, to nevadí. Ale já to potřebuji si vzít jakože ty všechny knihy. Jakože k sobě.
Hm. Máme docela hodně knih enchantovaných. Takže by bylo dobré, kdybychom měli takovou ještě kovadlinu. OK. Bude hodit všechno. Čekaj, co se nám spavilo, nebo co mám tady? Co nic. Hele, sněhulák. Bezva. Konečně doufám, že ho nikdo nezabije. Jo, koukám, že tady. Jakoby nemusíš to skákat. No, tohle odpálím. Čau. Čau. Napadne nic. Mě dal na 1 ránu. Což je dobrý. Můžu jít sama takhle jsem knihy. To já tam zatím dám ty knihy a pak se vám ozvu. Tak jo, já teda tam jdu. Já si vždycky myslím, že když nevidím to golema, že už je mrtvý. Škoda, jakože ale nemůžeme jakože strčit dolů, to by bylo fajn. Aspoň jsme se ho zbavili jak toho i sněhuláka. Tak jsem se jednoduše schodila dolů. To mi nevadí moc. Ale teď máme jakože posledních asi 20 velký bloků možná. Co jsem to získala? Ovci. Nahoře zase nějaký pavouk. Tak to jde rovnou dolů. Dobrý, nice. Skvěle. Jo, máme tady i korovičku. Tady mám zatím tohle, jakože brnění. Tohle je jakože mega dobrý pro mě. Tohle je dobrý, tohle je kroškovaný. A máme i další čestku, což je dobrý. Tak jo, co to máme dále? Šípy, ok. Teda, to se taky bude hodit. Dalšího pavouka, hop. Čau, Páďo. Já Páďo? To jsem řekla Páďo. Asi jsem mu dala jméno Páďo, nevadí. Na další totem. Máme Blaze u sebe. Ty zemřeš. Ukážu, že ne. A ty jsi zemřel, jsi mrtvý. Já jsem se jí lekla. No, jako je hrozný výraz, že se do toho i leknout. Co jsem? Tam spavil, cože? Jo, dobrý. To umřelo. Dobrý, nice. Prosím něco dobrýho, prosím. Co to je tamhle? Počkej, tak co jsem získala? Mám tady slepičku. Hezký. Máme sedlo? Nemáme sedlo, škoda. Nevadí, když tak něco s tím uděláme. A teď tu máme poslední jakože 4, jo 5, dokonce 5. Budu rozbalit. Tak já doufám, že to... Samý mozky, máme tady mozky. Mozky tady máme, ok. Jo, tam mám ještě tohle, jasně, chápu. Jo, to jsem nechtěla. Kamu, kdy mi to zmizí? Za 1 minutu, za to. Díky moc. To jsem mohla jednoduše jít sem. Ti ukážu tohle, ti ukážu. Čau. Pojďme slípko, to nebylo na tebe, na něho. Hop. Hop. A už je mrtvý. Nice. Jdem kouknout. Tak jsme získali další. Dostali jsme elitru. No, nemáme problém takový, že nemáme ty, jak jsem říkal, ohňostroj. Rakety. Počkej, to jsem, já potřebuji, jo, ještě si otevřeme těch zbylých lucky bloky. Tak prostě já udělám tohleto, čau. Easy. Asi možná půjdeme na ten ostrov tam. Čau, jsem tady zase. Mám dokonce 7 z toho. Tak jakože tohle je asi nejlepší, co jsem kdy získala. Ty mozky tam dám takhle, to dám takhle. Já to potřebuji dát skoro všude ty věci. Buď se nám spadne, nebo ne, nevadí. Tak někdy jindy. Tak tam dám ostatní věci. Tady prut, meč, truhly. Tolik věcí a v dalším díle budeme zase stavit na jiný ostrov. Tady někde byl ostrov, ale možná to myslel tamto.
To co, asi to rozděláme to tady. Ale když tak tady mořem, doufám, že ne s těma věcma. Takže já potřebuju tu truhlu. Kde je krumpáč? Tady je krumpáč jeden, mám tady pickaxe. Rovnou už horší teď. Come on, ne. Počkej, to znamená, že doufám, že se to nechytne, je ostatních dobrý. Cokoliv, něco dobrého, prosím. Má tady další barvivo, má tady pavouka. Tak už získali jsme takovéhle věci. OK. Myslím si, že bychom to mohli ukončit. Takže jestli se ti video líbilo, zanechej like, odběr a u dalšího videa čus.